dobrý. Tak dobré časné odpoledne, už se zdá, že je technika v provozu, takže vás vítám na dnešní přednášce. Abyste tušili, co vás čeká, tak nevím, kolik z vás to zaznamenalo, ale pan profesor Flegr odjel někam k protinožcům, teďka je v Singapuru, potom bude v Austrálii, takže se vám hned tak věnovat nebude. A program následujících přednášek je takový, že dneska vám povím já evoluci chování, příště tady bude Honza Toman s extinkcemi, potom budu zase já a budu mluvit o evoluci parazitismu a potom znova Honza Toman vám řekne něco o makroevoluci. Ještě v průběhu těch několika týdnů bude jedno velikonoční pondělí, takže budete v podstatě teďka 5 týdnů mít program jiný, než je tady obvyklé. A my vám s Honzou řekneme v podstatě téměř to samé, co říká pan profesor Flegr, akorát v tom máme každý přidané nějaké věci, které zajímají zase nás dva na tom tématu. Takže rozhodně nepřijdete o nic z toho, co byste měli umět ke zkoušce, ale občas se tam dozvíte i nějakou zajímavost navíc. Já se jmenuji Jelena Příplatová, jsem doktorská studentka pana profesora Flegra a normálně se zabývám toxoplasmózou, takže i právě chováním a parazity, takže to jsou moje témata. Když vás bude něco zajímat navíc, tak se ptejte, když něco nepochopíte, tak se ptejte, když mi nebudete rozumět, tak se ptejte. Obvykle mluvím rychleji, než je možno stíhat, tak já se budu pokoušet mluvit normální rychlostí, ale když tak mě zastavte. O čem budeme mluvit? Tak budeme se zabývat souvislostí chování a fenotypu, koukneme se na mechanismy, kterými je chování řízeno, potom se podíváme na vliv chování na evoluci znaků, na sobecké, altruistické a zlovolné chování, na kompetici behaviorálních strategií a na úlohu emocí v řízení chování. Všechny tady ty části hlavní, o kterých bude řeč, můžete najít i v učebnici od pana profesora Flegra v té velké evoluční biologii, takže pokud něco nestihnete, tak to bude k dispozici tam. Jak jsem říkala, doteďka většinu přednášek pana profesora máte k dispozici na YouTube. Zrovna tady ta nebyla nahraná nikdy, protože poslední 4 roky ji přednáším já a já jsem se nikdy nenahrávala. Takže dneska to snad napravíme, takže když tak kolegům vyřiďte, že to bude v dohledné době, kdo tady nemohl přijít, tak to bude k dispozici jako video taky. Tak. Když se zamyslíme nad chování a fenotypem, jsou většinou takové dvě základní věci, které nám dávají v evoluci jako problém pochopit, a to je, jak může být třeba chování kódováno v našem genomu a potom, jestli se všechny ty změny, které jako se v evoluci udály, vztahují taky na člověka. Tak já se vám v této podkapitolce pokusím ukázat, že oboje je velice dobře možné. Vlastně už když se podíváme na ten obrázek tam nahoře, to je souvislost mezi pohlavím a mírou kriminality. V podstatě stačí jenom takový malý bezvýznamný detail, jakože když máte třeba takový ošklivý chromozom, kterému se říká Y, tak už máte mnohem větší pravděpodobnost, že budete páchat nějaké násilné trestné činy a podobně. Takže z toho je zcela jasně vidět, že naše chování nějakým způsobem souvisí s naší biologií. Běžně o našem fenotypu přemýšlíme spíš tak, že jsou to takové ty vizuálně dobře patrné znaky, jako že máme 2 ruce, 2 nohy, ale vlastně to chování je taky svým způsobem prvek, který je řízen našimi geny, tak je to vlastně projev našeho genomu. A zajímavé na něm je, že je velice plastický, že nám umožňuje reagovat na aktuální požadavky prostředí, aniž bychom se třeba s nimi v naší evoluční minulosti někdy setkali. Samozřejmě reakci na prostředí můžete vyvolat nějakým způsobem i v rámci svého toho typického fenotypu, toho, co je vidět. Třeba u dafní jsou dobře známy reakce na namnožení predátora ve vodě, že se v dalších generacích začínají objevovat dafny, které mají jako takové vysoké, ostré hřebínky, které vlastně znesnadňují to, aby byly tím predátorem pozřeny, a tohle se dokonce může projevovat po několik generací. Stejně tak můžeme reagovat třeba barvou svého tělního pokryvu. Typický je chameleon, který dokáže v závislosti třeba na připravenosti k páření měnit svoje barvy, nebo někteří měkýši, kteří vyloženě dokážou komunikovat prostřednictvím svého zbarvení.
V závislosti na chování vlastně barvu svého tělního pokryvu měníme i my, a tím nemyslím jenom přebarvený vlasy, ale stačí, abychom trávili dostatečné množství na pláži při hraní třeba beach volejbalu a změníme vlastně svůj tělní pokryv taky. Takže ono, jako v biologii, jak je v biologii obvyklé, což už jste si asi všimli, neexistují žádný pevný kategorie, kdy něco je jedna věc, něco je druhá věc a neexistuje nic mezi. Samozřejmě plastické prvky můžeme najít i v našem vzhledu, nejenom v tom chování. Jak dobře můžeme kódovat nějaké vlastně vzorce chování v genech? Je to občas obtížně představitelné, ale že se skutečně i složité vzorce můžou být kódovány v našem genomu, to je vidět třeba tady u tady těch papoušků rodu Agapornis, kde máte dva velice blízce příbuzné druhy papoušků. A každý z nich si staví hnízdo trošku jiným způsobem. Jeden ten druh, ty Fisher's Lovebirds, ten loví takové nebo nachází dlouhá stýbla a po jednom je nosí k tomu místu, kde si staví svoje hnízdo. Pak je druhý blízce příbuzný druh, který hledá jenom jako velice taková kratoučká stýbla, ale aby nemusel lítat k tomu hnízdu příliš často, tak si je strká mezi pírka dozadu do ocásku. A je to chování naučený nebo geneticky kódovaný. Těžko se dá rozeznat, že jenom když je budeme pozorovat, takže se provedl experiment. Tyhle dva druhy jsou skutečně blízce příbuzné, takže není problém je společně nakřížit. A v okamžiku, kdy máte hybridní potomstvo tady těch dvou druhů, tak ono se začne chovat velice podivně. Ono hledá stýbla, která jsou v podstatě takové střední délky a snaží se je zastrčit do těch pírek na tom zadečku. Ale oni to neumějí a nejde jim to. Takže se jako furt otáčejí a pokoušejí to a pak nakonec letějí s tím stýblem k tomu hnízdu jednotlivým. V dalších sezónách hnízdních už se ani nepokoušejí pořádně ty stýbla zastrčit do těch pírek, ale pořád aspoň zůstává to po otočení tou hlavičkou, aspoň takový symbolický akt, jako pokusíme se zastrčit si stýblo. Tohle je přesně chování, které se zdá jako nesmírně komplexní, ale na tomhle tom jednoduchém experimentu bylo ukázáno, že skutečně je to kódovaný v genomu. Oni vlastně, v podstatě jsem dostala dotaz, jestli se ty ptáčci nemohli naučit od svých rodičů, jakým způsobem se teda ta stýbla jakoby přenášejí, že by je pozorovali, jenomže samozřejmě ty rodiče mají postavený to hnízdo mnohem dřív, než se ty ptáčci vylíhnou, takže oni se to neučejí pozorováním. Oni to mají skutečně zakódovaný ve svém genomu. Tohle je krásná ilustrace. U člověka existuje mnoho vzorů chování a mnoho různých fyziologických projevů, které máme společné se zvířaty. Hezky se to pozoruje například u různých forem sexuálního chování. O tom, když vás bude zajímat něco víc, tak choďte na přednášky Honzy Havlíčka, já to jenom takhle naťuknu. Třeba u mnoha druhů savců se zjistilo, že si samice synchronizují svůj ovulační cyklus v rámci skupiny. Dělalo se to na mnoha různých druzích, funguje to téměř kdekoliv se to pokoušeli věci pozorovat. A většinou to bývá tak, že dominantní samice udává vlastně ten rytmus, že ty ostatní se synchronizují podle ní. Pak věci přemýšleli, jestli tohle náhodou nemůže fungovat i u lidí. A začali to testovat na studentkách na amerických univerzitách, které spolu spí v těch jednotlivých místnostech v rámci kolejí. A zjistili, že to funguje úplně přesně stejně. A zase se synchronizují většina těch studentek vždycky podle takových těch hlavních, nejvíc sociálních, extrovertních vlastně dívek, které tam jsou, tak podle nich se těm všem ostatním synchronizuje menstruační cyklus. Jakými mechanismy je chování řízeno? Vlastně potřebujeme zajistit nějakým způsobem, aby se ty organismy dokázaly nějakým způsobem chovat, potřebujeme jim dát do vínku aspoň nějaký mechanismus prostřednictvím, kterého třeba získávají nové vzorce. Některé druhy chování jsou vrozené přesně v té podobě, v jaké se provádí vždycky. Jsou to takové ty nejjednodušší vzory, kterými organismus reaguje v prostředí, které je v zásadě neměnné, kde není potřeba nějakých velkých úprav vlastně těch reakcí.
Zejména jde o vrozený fixní vzorec chování a vrozené fixní chování reflexní. Ten vrozený fixní vzorec, to je v podstatě chování, které probíhá vždycky úplně stejně za všech okolností a nepotřebuje ani žádný vnější spouštěč. Typicky si to můžete představit u rostlin, kdy třeba popínavé rostliny provádí krouživé pohyby, aby se zachytly nějaké opory. Není potřeba vnější spouštěč. Ten spouštěč, ta opora, ten vlastně funguje až potom k tomu zachycení a k tomu navinutí té rostliny. Ale ty první pohyby, ty jsou kontrolované samostatně. Během ontogeneze každá popínavá rostlina bude provádět něco podobného. Podobné pohyby můžou být vlastní nejen nebo podobné vzorce chování nejen rostlinám, ale i třeba jednoduchým organismům nebo například parazitům, které fungují vždycky v úplně stejném prostředí, předvídatelném. Jo. Se vrátím zpátky, protože tady jsem měla obrázek k tomu vrozenému fixnímu chování reflexnímu, které už reaguje na nějaký spouštěč. Třeba tady husa, když se snaží vrátit vykutálené vajíčko z hnízda, zpátky do toho hnízda, tak ona má určitý pohyb, kterým zobákem vlastně nahrnuje to vajíčko vždycky zpátky do toho hnízda. Zajímavé na tom je, že pokud v půlce provádění toho pohybu té huse to vajíčko seberete, tak ona dokončí ten pohyb. Ona nedokáže prostě uprostředka přestat, vždycky to chování proběhne do konce. Typické takovéhle chování je taky třeba pro ty parazity, pokud mají toho hostitele trošičku méně predikovatelného. Představte si nějaké třeba vnitřní parazity, kteří se potřebují dostat na určité místo ve střevech, ale každý jejich hostitel bude mít třeba trošku jinak rychlé trávení, někdy tam tím trávicím traktem profičí rychleji, někdy pomaleji. Takže oni potřebují nějaký vnější spouštěč, aby věděli, kdy se mají začít nějakým způsobem chovat, třeba se zavrtat do stěny toho střeva. A tak reagují například na změny chemického složení svého okolí. Například, když se ve střevě objeví žluč, tak ten parazit zpomalí a začne se tam zavrtávat. Tyhle vzorce chování, které jsou reflexní, tak taky někdy označujeme jako nepodmíněný reflex. A člověk si to většinou představuje jako něco naprosto jednoduchého, co vlastně je úplně jenom nějaká malinká blbost, jako typicky reflex, kdy si klepnete do kolena, že jo, vystřelí vám noha. Ale oni to dokážou být docela hodně komplexní změny, které jsou nastartovány vždycky jedním spouštěčem. To je třeba typicky u těch parazitů, kdy vlastně oni přejdou do celého další části svého životního cyklu jenom na základě toho, že narazí na nějakou tu chemickou změnu. Určitě znáte pokusy I.P. Pavlova, který vlastně zkoušel reflexní chování nebo nepodmíněné reflexy u psů a snažil se je vychovávat takovým způsobem, že jim vlastně podchytil slinné žlázy, díval se, že reagují vždycky, produkují sliny v přítomnosti žrádla a naučil je propojit vlastně tady ty reakce s něčím dalším. V tomto případě to bylo cinkání nějakého zvonku nebo nějaké zazvonění. Psi se postupně naučili vlastně propojit to, že když zazvoní, tak dostanou žrádlo a začínali reagovat už na samotnou přítomnost toho zvonku. Tohle naučené chování má dvě takové zvláštnosti. Jednak je potřeba jej pravidelně posilovat, protože jinak postupně vyhasne a k tomu propojení už nebude docházet. A druhá věc je, že každý organismus má určité věci, které vzájemně jakoby propojit dokáže a ty, které propojit nedokáže. Typicky například u krys, které umějí dost dobře vycítit třeba zkaženou potravu, tak si dokážou spojit nějakou divnou příchuť, například sladkou chuť s tím, že daná potrava je jedovatá. Ale nedokážou si s tím propojit třeba změnu osvětlení v tom terárku, ve kterém je chováte. Vždycky potřebujete nějaký ten spouštěč, na který ta zvířata dokážou spojit s tím daným chováním. Mezi tyhle naučené vzorce patří i vtištění.
Nevím, kolik z vás už mělo etologii, pokud už jste ji měli, tak jste se o tom určitě také už bavili. Tištění je vzorec chování, který se naučí, ale naučí se jednou v životě, v určitém kritickém období. První, kdo s tím dělal takové hezké pokusy, byl Konrád Lorenz, který si všiml, že husy nebo někteří další ptáci se naučí vlastně, kdo je to jejich maminka v určité fázi po vylíhnutí z vajíčka. A to, co v té chvíli uvidí, to prostě bude jejich maminka a už se to nikdy nezmění. Takže on jim ukazoval třeba míč a ta housata chudáci potom celý život, nebo dokud dospívala, tak běhala za tím míčem a považovala ho za svoji maminku. V některém případě, jako je to na tom horním obrázku, tak je naučil, že jejich maminka je on, takže ta housata ho vlastně následovala všade, kam se hnul. Tady u toho vtištění je zajímavé to, že tam nedochází k vyhasínání. Tohle to nemusíte posilovat, to se skutečně zažije jednou v životě a už to tak bude vždycky. Neprojevuje se to jenom těch housat jako následování matky, ale zajímavě se to projevuje například u některých zpěvných ptáků, kteří si zatímco jsou v hnízdě jako malinká ptáčátka, tak si zakódují zpěv svých rodičů a jednou jej začnou sami reprodukovat v podobné formě. A zajímavé na tom je, že to neprodukují hned, že ta ptáčátka v tom hnízdě v té době nespívají. Většinou nespívají ještě ani další sezónu, kdy to v nich jakoby zraje a teprve tu další sezónu začnou reprodukovat to, co se naučili kdysi v tom hnízdě. Operantní učení na základě vnitřní motivace. To už je velice složitý organismus, složitý mechanismus a potřebujete k tomu mít docela dobrou nervovou soustavu. Co je na tom zajímavé? V tomto okamžiku už přestáváte reagovat na nějaký podnět, jako je třeba žrádlo. V takovém tom bezprostředním prostě vidím žrádlo, najím se nebo naučím se něco spojovat se žrádlem, ale místo toho vnějšího podnětu si vytvoříte nějaký zástupný symbol v sobě, na který reagujete. Říkáte tomu ekonomika strasti a slasti, takzvaně. A znamená to, že si určitou věc spojíte s vnitřním pocitem, který vás buď odmění, nebo potrestá. Typicky u pavouků dokáže tady ten mechanismus u nich zařídit, že třeba věci, které jsou výsostně bolestné, jako třeba to, že je partnerka po kopulaci s ní, tak si spojí s něčím jako příjemným a neutečou. Je to proto, že vlastně ten pavouk, který uteče, tak bude mít slabší potomky, protože ta jejich maminka se vlastně nedostatečně posilnila na to kladení těch potomků a bude mít evoluční nevýhodu. Samozřejmě, pokud byste tohle chtěli nějakým způsobem vyvinout přímo, že by ten pavouk přímo reagoval na nějaký podnět, tak to určitě nebude pro něj odměna, to, že ho něco žere. Ale v okamžiku, kdy dokážete stimulovat jeho centra slasti tím, že tohle je to pravé, tak můžete vyvinout i takovéhle vzorce chování, které jsou dost kontraintuitivní. Čím je chování regulováno, vlastně reagujeme na určité věci nikoliv úplně bezprostředně, ale na základě třeba změny intenzity signálu, ne vždycky jenom na třeba přítomnost a nepřítomnost. Tady jsou takové způsoby, jakými můžete reagovat na nějaký takový vstupní signál. To je ta fialová čára. A teď máte různé regulátory, které vám říkají, jak vlastně co se vlastně děje. Derivační regulátor, ten je aktivní nejen, když se vstupní signál zvyšuje, ale taky, když se snižuje, prostě když se nějakým způsobem mění. Představte si to jako horolezce, který vyleze někam na vysokou horu, je úplně zničený, všechno ho bolí, ale v té chvíli jakoby odpočívá. Takže se jakoby změní ta intenzita těch vstupních signálů, toho šíleného výkonu, kdy leze nahoru na ten kopec. A v tu chvíli má spuštěnou vlastně jakoby tu odměnu, tu slast za to, že se vlastně něco změnilo. Proporční regulátor, ten se zvyšuje uměrně signálu. Reagujete prostě na to, jakou intenzitou ten signál v dané době působí. Integrační regulátor, ten se zvyšuje po celou dobu trvání signálu, a to bez ohledu na to, jestli ten signál je vlastně stejný, anebo jestli se v té době mění. Proč je to zajímavý? Protože tímto způsobem můžete regulovat třeba to, že se vůbec nic neděje a vy se začnete nudit. Představte si zvíře, které je
na jediné, provedlo všechny potřeby, které v té chvíli potřebovalo provést a teďka bude ležet, bude odpočívat, no jo, ale když nepřijdou strašně dlouho vůbec žádný vnější podněty, tak v něm jakoby něco nabývá a nabývá a nabývá, až ho vyprovokuje k nějaké další aktivitě. Typicky u většiny vyšších živočichů nebo minimálně u savců se projevuje hra, kdy zvíře v té době, protože je vybuzeno k nějaké aktivní činnosti, byť nemá jinak žádné nenaplněné potřeby, tak si zkouší různé vzorce chování, které potom upotřebí v budoucnosti. Určitě to znáte sami, když v sobotu nepotřebujete dělat vůbec nic, máte za sebou všechny zkoušky, nemusíte se nic učit, nic dělat, tak si chvíli zůstanete v posteli, ale po určitý době vás to přestane bavit, protože je to po určitý době nuda a nakonec z té postele vstanete a jdete něco dělat. Tak to je přesně tady to. Proč je tady to ještě důležité? V okamžiku, kdy si nějakým způsobem spojíme věci se zástupnými signály, tak se může projevit docela velká škála nových druhů chování. Například si dokážete představit, jaká bude odměna za nějakou činnost nebo naopak trest a nemusíte ji reálně vykonat. Takže když bude třeba někde cedule pozor zlý pes, tak tam nepůjdete a nestrčíte mu ruku do tlamy, protože už si sami v sobě budete jako umět představit, že to asi není dobrý nápad. Zástupný symboly nepoužívá jenom člověk, to je docela zajímavý. Používají je třeba i krysy a spousta dalších živočichů. Krysa, když se nažere otráveného žrádla a jí po něm blbě, tak neuteče a ne, jakože by se mu vyhejbala už navždycky, ale nejdřív varuje svoje případné další kolegy, kteří by to mohli někdy v budoucnosti najít a na to otrávené žrádlo se vysere. A když potom další krysa najde hromádku exkrementů na zdroji nějaké potravy, tak ví, že tohle ne, že potom jí bude blbě a nebude to žrát, takže dokážou si krysy navzájem předávat signály o tom, jak se chovat a co dělat. V okamžiku, kdy máte zástupné symboly pro věci kolem sebe, tak ale postupně se může vytvořit i zástupný symbol pro vás. A můžete získat vlastně vědomí a uvědomění si sama sebe. A tohle je pravděpodobně jeden z kroků na cestě k nějakému dalšímu vývoji vědomí a vlastně sebevědomí. Zajímavá věc, co se týče evoluce chování a mozku, je souvislost s velikostí sociální sítě a vývojem novějších částí našeho mozku. Zdá se, že zvířata potřebují obrovský výpočetní aparát, ani ne na to, aby hledala potravu, protože to se ta zvířata učila už od těch úplně nejprimitivnějších bakterií. Ale to, co potřebují, je pamatovat si, kde stojí na žebříčku nějaké společenské hierarchie, s kým mají zrovna dobré vztahy a s kým mají zrovna vztahy zatraceně špatné a podobné věci. A tohle, co se zkoumá na velikosti neokortexu, například u primátů, což je tady ten výzkum, který ukazuje, že čím je větší vlastně ta sociální síť, ve které ten primát žije, tím větší má a lépe vyvinutý neokortex. Já jdu pěkně rychle, takže se podívám jenom, jestli jsem na něco zatím nezapomněla, ale myslím, že ne. Abyste potom neměli nevýhodu u zkoušky. Pravděpodobně nezapomněla. Jaký je vliv chování na evoluci znaků? Možná máte představu takovou tu lamarckistickou, kterou měli biologové poměrně dlouho, že by chování mohlo nějakým způsobem ovlivňovat vývoj nějakých fenotypových znaků.
Například to, co se často připisuje Lamarckovi, ale co on až tak úplně dalece tak to neřekl, ale mnoho lidí, kteří na něj navazovali, tak to tak pochopili, je, že třeba nějaký živočich, jako třeba žirafa, se bude natahovat směrem na nějaký větve nebo na nějaký vysoký strom a získávat tak potravu. A tady tím projevem vlastně bude protahovat ten svůj krk, aby byl čím dál tím vyšší a vyšší a ona získala co největší množství té potravy. Představa byla taková, že tenhle ten vlastně vytrénovaný orgán se nějakým způsobem předá dalším potomkům. Dneska víme, že takhle to úplně nechodí. Ne že by neexistovaly žádné jakoby orgány, které se vyvíjí s tím, jak moc jsou používány. Asi všichni znáte příklad svojí kosterní soustavy. Podle toho, jak používáte kosti, vlastně, kde je na ně přenášen největší tlak, podle toho, jak intenzivně třeba sportujete, tak máte ty kosti vyvinuté. Ale potomkům se to samozřejmě nepřenáší. Přesto existují určitý mechanismy, které dokážou vlastně propojit to chování a tu další evoluci znaků. Běžně, pokud se bavíme o evolučních změnách, tak si představíme nějaké ty jednoduché mutace a říkáme, že vlastně ten mutační směr, že to není nějakým způsobem směřované, že mutace jsou zcela náhodné a tedy i ty jednotlivé evoluční změny jsou naprosto náhodné. To bylo dokázáno už mnohokrát, tady je jeden pokus Salvadora Luria a Maxe Delbrika, asi jste si o něm říkali v základním kurzu evoluční biologie, kdy oni se snažili dokázat, že mutace jsou skutečně náhodné, dělali to na koloniích bakterií, na které pustili bakteriofágy a dívali se, jakým způsobem ty bakterie vlastně reagují na přítomnost toho bakteriofága a jestli nějakým způsobem dokážou vyvinout rezistenci. Luria ve své autobiografii tvrdil, že na tady ten pokus přišel, když sledoval kolegu, jak hází mince do nějakého hracího automatu. A když ten kolega vlastně vyhrál jackpot, tak toho Luriu napadlo, že podobným způsobem by se to dalo dokázat u těch bakterií, že vlastně pokud jsou mutace nějakým způsobem směrované, tak v každé té kolonii nebo v každé té vlastně misce bude docházet přibližně rovnoměrnému vzniku těch rezistentních mutantů. Ale pokud je to náhodné, tak by to mělo fungovat úplně stejně jako ty jackpoty. Někdy vůbec nic, někdy nějaké změny, které se udějou na poslední chvíli, takže v té kolonii potom, když to kontrolujete, budete mít jenom několik jednotlivců, kteří jsou rezistentní a někde se k té mutaci třeba došlo hnedka z počátku, takže půlka kolonie bude rezistentní a nebude na přítomnost toho bakteriofága reagovat. Tohle, co přesně vyzkoušeli, ukázalo se, že přesně tak to je. Tak jak by teda chování mohlo nějakým způsobem vést k evoluci nějakých konkrétních změn nebo konkrétních znaků? Jde o to, že evoluce novinek není jednokroková záležitost. Pokud si představíte třeba evoluci oka, tak samozřejmě nedochází k tomu, že byste ze začátku neměli vůbec nic a v dalším kroku jste měli živočicha s naprosto perfektním okem, jaké má dnešní třeba člověk, nebo jaký mají měkýši. A to k tomuhle z tomu by došlo náhodou. Nedochází ani k tomu, že bychom měli postupnou řadu rodičů a potomků, kdy vždycky došlo v každé generaci k nějakému malému zlepšení a zlepšení a zlepšení a nepotřebovali jste k tomu vlastně vůbec nic jiného. Tyhle ty představy patří do učebnic kreacionismu, kde se s nimi operuje, ale evoluce tak to nefunguje. Evoluce funguje tak, že máte velkou populaci organismů a u jednoho z nich třeba dojde k nějaké mutaci. Že ta mutace nějakým způsobem výhodná, tak se tento organismus víc namnoží, bude mít víc potomků a tak dále, jak to znáte, dochází k výběru. Tak máte populaci dalších těch organismů, které už mají nějakou tuhle novinku v sobě, zase dojde k nějaké mutaci a postupně, vlastně postupnými kroky, dojde k té evoluci. Proč je to zajímavé z hlediska evoluce chování? Protože přesně v okamžiku toho výběru může dojít
uplatnění, vlastně nějaké strategie chování, která pomůže zvýhodnit ty, kteří tu mutaci mají, anebo nějakým způsobem na pomoci k tomu, aby se objevila právě ve správnou dobu. Existují takové dva modely nebo dva efekty, které pozorujeme. Jedním z nich je genová asimilace a druhá z nich se jmenuje Baldwinův efekt. Ples si to nepochybně budete, obě vymyslel James Mark Baldwin v rozmezí několika let. A on vlastně pozoroval organismy a přišel na to, že pokud máte třeba populaci nějakého organismu, ve kterém dojde ke změně prostředí, ve kterém ten organismus žije, například se tam objeví nějaký predátor, tak se náhle může dojít ke zvýraznění nějaké vlastnosti, která už v té populaci byla, ale nebyla v té době dostatečně, jakoby, nebylo potřeba na ní vyvíjet nějaký selekční tlak. Vemte si populaci organismů, která žije v prostředí, kde neexistuje predátor, který by měl hodně rychlé nohy. Ale v okamžiku, kdy tam takový predátor přijde, tak ty organismy, které byly selektované na základě úplně jiných jevů, tak se najednou projeví, jestli náhodou některý z nich nejsou rychlejší než jiný. Protože ty rychlejší dokážou tomu predátorovi zdrhnout a najednou mají výhodu na základě vlastnosti, kterou měli i předtím, ale předtím ji nepotřebovali. Tomuto se říká genetická asimilace a je právě založená na základě zvýraznění nějaké variability, která už dříve byla v prostředí. Pan profesor Flegger to vykládá na základě třeba mušek drozofil, které mají mutaci, která umožňuje ztrátu nějaké žilky na jejich křídle. A tahle ta mutace se nejvíc projevuje za zvýšených teplot, když se ty mušky líhnou v teplejším prostředí. Ta variabilita už tam je, ale na muškách, které se líhnou za normálních teplot, tak se vůbec neprojeví. V okamžiku, když vezmete mušky, celou tu kolonii a začnete líhnout ty nové mušky nebo ty nové larvy v teplejším prostředí, získáte populaci, která bude mít zvýšené množství těch jedinců, kterým chybí na křídle žilka. Vy je vyberete a namnožíte příště jenom ty, zase v tom zvýšeném teplotním prostředí. Tohle to budete opakovat po několik generací. Vždycky vyberete ty, kteří tam tu žilku nemají. A potom necháte ty nové potomky po těch několika generacích líhnout už v normálním prostředí, kde je úplně normální teplota. A k čemu dojde, že tam bude zase zvýšený výskyt, nebo bude tam poměrně hodně těch jedinců, kterým ta žilka bude chybět. Protože vy jste vlastně pomohli zvýšit nějakou predispozici, která už tam byla a snadněji se to vlastně ukáže i na těch dalších generacích, kdy vlastně díky tomuhle vyberete ty mutanty, který potenciálně jim bude ta žilka chybět i za normálních teplot. Hezký příklad, kde se to ukazuje, jsou modely typu Darwinova pěnkava, že jo, tady máte zrovna drozda, kterým máte ptáky, kteří se živí nějakými třeba plody, které jsou měkký. Najednou přijdou na to, že se v prostředí vyskytuje plš, který je taky docela dobrý k žrádlu, tak ho začnou lovit, začnou ho louskat a vyjídat ty plže. A ty, který mají silnější zobáčky, tak najednou budou mít mnohem víc potravy. Dřív to nepotřebovali, najednou se tady ta variabilita zobrazí. Baldwinův efekt funguje velice podobným způsobem, ale vlastně nedává šanci variabilitě, která už je v prostředí přítomná, ale umožňuje to, že na základě nového chování se nějaká variabilita v budoucnosti vytvoří a uchytí. Typický příklad, pokud nikdy organismus se nesetká s vodou, tak se u něj pravděpodobně nevytvoří plovací blány. V okamžiku, kdy organismus začne plavat, je možné, že někdy v budoucích generacích se mu ty plovací blány vytvoří. Typický příklad vývoj vodních savců a vývoj suchozemských savců. Ty, kteří se vrátili do vody, tak postupně začínají víc a víc připomínat typické vodní živočichy. Kdyby toho nebylo, tak samozřejmě jako na souši by jim ty ploutve k ničemu nebyly. Proč
je to chování takovou velkou pomocí a proč dokáže postrčit tu evoluci k docela hodně rychlému vývoji správným směrem, je kvůli tomu, že chování můžete předávat horizontálně v populaci. Když se vám v rámci jedné generace objeví jedinec, který je zmutovaný, tak i když je ta mutace velice výhodná, tak je veliká pravděpodobnost, že čistě vlivem náhody vlastně zanikne a nikdy se nerozšíří. A obecně prostě několik málo mutantů v podstatě nedokáže příliš mnoho zmoci, i když jde o výhodné mutace. Ale v okamžiku, kdy máte chování, které je výhodné, a inteligentní organismy, které se dokážou jeden od druhého učit, tak třeba to louskání těch mlžů a že je to dobrý nápad a že jsou ty potvory velice chutný, to můžete naučit celou populaci ptáků najednou. A v tom okamžiku už máte prostor pro to, aby se ty mutace šířily lepším způsobem, aby mohly nějakým způsobem reagovat. Je dost nepravděpodobný, že by došlo ke vzniku nějaké právě mutace nebo nějaké změny dřív, než by se objevilo odpovídající chování. To je přesně u příkladu těch ploutví. Nevyvine se vám ploutev předtím, než se dostanete do vody. Můžeme pozorovat něco jako Baldwinův efekt i u lidské populace. Tohle je krásný reálný příklad, kde se o tom docela uvažuje, a to je vývoj vlastně schopnosti trávit mléčné cukry. Víte, že třeba asijské populace tuto schopnost příliš nemají, mléčné výrobky se tam konzumují v minimální míře a mají s tím trávicí problémy. U nás, zejména ve střední Evropě, je velice rozšířená tolerance laktózy, umíme ji trávit a živíme se mlíkem v podstatě po celý život. Zdá se, že tady ta mutace vznikla několikrát nezávisle na sobě na Blízkém východě, odkud se šířily vlastně tlupy pastevců a potom ve střední Evropě, kde je rozšířená poměrně hodně a vůbec v Evropě. A přesně ta přítomnost skotu a chov skotu, který byl běžný mezi lidmi, tak umožnil vznik tady těch mutací, respektive jejich rozšíření. Mutace vznikly náhodně, ale protože jste měli mlíko, který jste pili, tak vám to najednou bylo zatraceně užitku. Nenašel jsem úplně původní studii, takže ten odkaz, co tam máte, je na tady ten obrázek. Ale mluví se o tom docela hojně, jako příkladu Baldwinova efektu. Tak. Sobecký, altruistický a zlovolný chování. Když se podíváme na to, jaké různé typy chování mají vliv na naše fitness, tak sobecké chování prospívá svému nositeli, ale značně škodí tomu, na koho je směřováno. Zlovolné vandalské chování, to může škodit i svému nositeli, i tomu svému okolí, nebo tomu dalšímu jedinci, na kterého je směřováno. Altruistické chování, to asi znáte, to je takové to typické, kdy vlastně škodí nebo mírně škodí svému nositeli a pomáhá dalším jedincům. Recipročně altruistické chování, z toho mají v ideálním případě prospěch jak ten nositel, tak ti další, kteří se s ním vlastně vyměňují nějakou tu pomoc. Jakým způsobem vzniká sobecký chování, to asi se nemusí dlouze vysvětlovat. To je jasný, že jako když někomu sežeru žrádlo, že jsem na tom líp a není potřeba nějakých velkých spekulací. Ale proč bychom měli jako věřit tomu, že se u někoho třeba u netopírů nebo u jiných živočišných druhů vyvine nějaký způsob altruistického chování, kdy ten jedinec sám sobě uškodí, aby pomohl někomu jinému. Typické způsoby vysvětlení jsou skupinová selekce, kdy vzájemná pomoc v rámci komunity může nějakým způsobem přispět k lepšímu prospívání té komunity a namnožení se vlastně na úkor ostatních populačních skupin, kde k tomu altruismu nedochází.
O té skupinové selekci já se moc bavit nebudu, protože ona jako není úplně v milosti mezi mnoha biology a sociobiology. Typicky Edward O. Wilson jako zakladatel sociobiologie proti ní strašně dlouho protestoval a říkal, že něco takového se nikdy nemohlo vyvinout a že veškerá selekce na úrovni toho jednotlivce nebo genu. Ku podivu před pár lety vzal na milost a najednou začíná říkat, že jako u některých, za některých jako přísných podmínek se přece jenom může docházet i k té skupinové selekci. Jsou na to články už právě od Edwarda Wilsona a ještě od dalšího kolegy, který má také příjmení Wilson, bohužel si nepamatuju to jméno, a ten zase od začátku byl pro tu skupinovou selekci a nakonec ji teda prosadil. Kin selekce, o tom jste se pravděpodobně už taky bavili někde v základech evoluční biologie, to je takové to, že pomáháme s jedincům, kteří mají podobné geny nebo podobný genom jako my. A pak máme reciproční altruismus, kterým právě můžeme pomoct zároveň sobě, ale zároveň i dalším jedincům v populaci. Vliv příbuznosti na vývoj altruismu se zkoumá třeba u lidské společnosti a zkoumá se moc hezkými pokusy na dvojčatech. Tady všechny ty body, které tam máte, tak jsou páry dvojčat, ale ty, které jsou světlé, tak to jsou dvouvaječná dvojčata a ty, které jsou tmavé, to jsou jednovaječná dvojčata. Ten pokus vypadá tak, že máte místnost, ve které sedí ten pár dvojčat k sobě zády, aby se neviděli, co který z nich dělá, a mají zvedat plácačku s nějakou barvou, kterou vlastně označují, jestli chtějí spolupracovat nebo jestli chtějí toho druhého zradit. Pokud se rozhodnou spolupracovat a spolupracují vlastně oba, tak dostanou nějakou pěknou odměnu, třeba 20 korun. Pokud se jeden z nich rozhodne spolupracovat a ten druhý ho zradit a vzít všechno pro sebe, tak on dostane 40 korun a ten druhý, který spolupracoval, tak nedostane nic. A vy zkoumáte, jestli při jako hodně velkým počtu opakování, při 100 tazích tady v tomhle případě, jestli spolu budou vzájemně spolupracovat, anebo jestli se budou spíš jako navzájem zrazovat. No a zatímco u těch dvouvaječných dvojčat se ukázalo, že oni jako příliš nespolupracujou a radši jako si chtějí urvat těch 40 korun pro sebe. A během vlastně celého toho experimentu, během těch 100 tahů, se ta jejich ochota k té spolupráci vlastně vůbec nemění. Tak u těch jednovaječných dvojčat dochází jako už od začátku k trošku větší míře spolupráce a během toho experimentu ta spolupráce roste. Oni jsou ochotní se jako opravdu raději podělit s tím sourozencem, než aby všechno zbalili jenom pro sebe. Zlovolné chování, kterému se také říká vandalské chování někdy, je zase hodně těžký na to vysvětlení, protože proč bychom měli jakoby škodit druhým, když nám osobně to vůbec nic nepřinese, když jako na základě toho naopak ještě možná něco ztratíme. Třeba pokud budeme sprejovat někde nápisy o Zemanovi, tak to hrozí, že nás někdo chytí. Že? A proč to může být v některých případech přínosný? Je třeba proto, že můžeme nějakým způsobem zvyšovat tu svoji relativní fitness. Představte si to tak, že jste nakažený nějakým patogenem, nějakým parazitem, a žijete ve skupině organismů, který nakažený nejsou. Vy pokud budete jako aktivně běhat za těma nenakaženýma příslušníkama svého druhu a snažit se jako třeba kousnout nebo nějakým způsobem předat tu nemoc, tak riskujete zranění a stojí vás to čas, kterým byste mohli buď odpočívat nebo schánět potravu. A vlastně jako, co vám to přináší? Jenomže pokud vy jste jediný nemocný organismus v celé populaci a všichni ostatní jsou zdraví, tak oni mají oproti vám podstatně vyšší reprodukční možnosti, oni mají podstatně vyšší fitness. V okamžiku, kdy je nakazíte,
tak se to jejich fitness sníží na tu vaší úroveň nebo víceméně vaší úroveň a vy relativně nevyčníváte vlastně z toho davu a máte stejnou šanci na rozmnožení jako ty všichni ostatní. Problematický to je, pokud se podíváme na možnost příbuznosti. Populaci třeba v rámci jednoho lesa je velká pravděpodobnost, že máte kolem sebe příslušníky svojí vlastní rodiny a pokud budete aktivně šířit nějakou nákazu, tak vlastně dobře, zvyšujete svoje fitness relativně, ale z hlediska jako svého genomu to fitness vlastně jako zhoršujete, protože zhoršujete fitness svých rodinných příslušníků, kteří s vámi ty geny sdílí. Zároveň je to nevýhodný, protože nějakým způsobem zvyšujete šance těch třetích, co se smějou vzadu. Ty, který jste vy nenakazili, ty se vlastně svezou na tady tom a oni získají třeba všechny ty partnerky nebo všechnu potravu. Jak se toho dá využít, nebo jakým způsobem šířit vlastně nákazů, zvyšovat svoji relativní fitness a zároveň neohrožovat svoje vlastní geny, no utečete do vedlejšího lesa. Typicky spousta parazitárních nákaz a spousta patogenů zvyšuje migrační schopnosti nebo vůbec pohybovou aktivitu těch svých nositelů. Hodně patrně je to třeba u vztekliny, kde ta zvířata jako aktivně budou běhat na docela velké vzdálenosti a rozšiřovat tu svoji nákazu jako hodně daleko. Protože pokud nakazíte organismy v sousedním lese, tak tam budete mít stejnou relativní fitness jako oni, ale zároveň tam nejsou příslušníci vaší vlastní rodiny, takže svýmu genomu jakoby dál škodit nebudete. Příliš často se s tím vandalismem v té přírodě ale nesetkáváme. A je velká otázka, proč tomu tak je. Takhle jsme si řekli, že my vlastně můžeme utíct tomu, že bychom nakazili ty příslušníky, kteří svý vlastní jako širší rodiny. Tak proč to nedělat teda, proč neškodit hojně někde dál? No, ono to trochu vypadá, že za malým odhalením vandalství v přírodě nemůžou ani tak jako příroda a její mechanismy, ale nevšímavost pozorovatelů, kteří zejména jako v minulé době většinou trávili čas v přírodě s tím obdivem té přírody a tím, jak jsou všechny ta zvířátka na sebe hodná a jak krásně spolupracují a jak tam k něčemu takovému vlastně vůbec nemůže docházet. A takže si toho vlastně ani nevšimli. A druhá věc je, že i ti samotní vandalové se budou velice intenzivně snažit utajit to svoje vandalské chování, protože když budou odhaleni, tak samozřejmě za to dostanou na budku. V lidské populaci můžeme sledovat výskyt různých forem vandalského a altruistického chování prostřednictvím experimentálních her. Dost z nich probíhá chvílema i tady na naší fakultě. Tady ta zrovna probíhala v Japonsku a probíhala tak, že jste měli velkou skupinu osob, které hrály vždycky ve skupinách po čtyřech hry. Tuším, že to byla nějaká forma obecného blaha, kdy dostali každý jednotlivec v té čtyřčlenné skupině dostal nějakou finanční hotovost, nějakých třeba 20 korun. Nebo 20 jenů, když to bylo v Japonsku. A měli nějakým způsobem rozdělit nebo část si nechat a část dát do společného banku. Pak přišel bankéř, vzal to, co se shromáždilo v banku, vynásobil to nějakou částkou a rovným dílem rozdělil mezi ty čtyři přispívající bez ohledu na to, kolik který z nich vlastně přispěl. Pokud tohle probíhá, takovýhle experiment, jenom za takovýchto podmínek a nic dalšího se neděje, tak dochází k tomu, že postupně ustává kooperace, každý si nechává ten svůj finanční obnos, který vlastně dostal a na ty ostatní se vykašle, protože si velice dobře všímá, že tam jsou freeridři, kteří si nechávají ty svoje peníze a na ty ostatní kašlou od začátku. Tak vymyslíme takovej zlepšovák a necháme
ty hráče jednotlivé, aby trestali ty, o nichž mají pocit, že přispěli do společného banku nějakou nevhodnou částkou, například příliš málo. Ty pokusy jsou většinou anonymní, aby si to ty hráči nevyřídili potom po skončení experimentu někde za rohem. Nicméně vědí, že ten, kdo dostal náhodně přiřazeno číslo 4, tak z toho obnosu 20 korun dal do společného banku třeba 10, zatímco někdo jiný, kdo je třeba pod číslem 3, dal do společného banku 2 koruny nebo 2 jeny. No a můžou vlastně na vlastní náklady, třeba tak, že dají jakoby bankéři jeden jen a on tomu, komu chtějí udělat pokutu, tak strhne 3. Co se děje, je zaprvé to, že zjišťujeme, že lidi při ekonomických hrách a pravděpodobně i v reálném životě velice rádi trestají. Jako nadpoloviční většina účastníků takovýchhle her aspoň jednou v průběhu toho experimentu někoho potrestá. Druhá věc je, že to pomáhá udržovat kooperaci. V okamžiku, kdy ten, kdo dá velice málo a všichni ostatní ho potrestají, tak se mu odečte tak výrazný vlastně trest, že mu nezbyde vůbec nic a on si velice rychle naučí, že má do toho společného banku aspoň něco dávat. Takže v průběhu opakování toho experimentu, v průběhu kol, dochází ke spolupráci a příspěvky do toho společného banku a následné výdělky se drží na nějaké rozumné hranici. No a co když vezmete, potom rozdělíte tu společnost nebo tu populaci těch pokusných osob mezi ty, kteří jako hodně rádi spolupracovali a třeba i trestali ty, kteří nespolupracovali a na ty, kteří se spíš vezli a jako byli dost neochotní se dělit. Vytvoříte z nich zase skupinky a ještě to uděláte tak, že ty skupinky namixujete, abyste tam měli ty, se kterými už se jednou hrálo, nebo ty, které znáte, a ty, kteří byli v jiných skupinách a neznáte je. No a ukazuje se, že kooperátoři jsou mnohem ochotnější trestat ty nekooperativní jedince z vlastní populace než nějaké cizáky. Protože na těch jim nezáleží. Oni si chtějí vychovávat tu vlastní populaci k té společné spolupráci. Zatímco ty nekooperátoři, ty trestají spíš ty cizí. Ty prostě zase jako vlastně neublížej, to jsou stejný flinkové jako oni, a trestají ty cizí. A co je ještě zajímavější a co se ukázalo, to vidíte u těch na tom žlutém kolečku úplně vpravo, že se najednou trestají i jedinci u těch nekooperátorů, kteří najednou kooperují, kteří dávají větší částku, tak mají najednou na sobě taky větší podíl těch trestů. A tohle se ukázalo nejen v tom japonském experimentu, ale ukázalo se to i u nás na studentech naší fakulty. Prostě existuje určitá skupina freeriderů, kteří nejenže jako nepřispívají sami, ale ještě potrestají toho, kdo vlastně přispívá hodně a chce jako udržovat tu spolupráci ve vysoké míře. Jak si to vysvětlujeme? Dost lidí si toho nikdy nevšimlo, anebo to považovali za nějakou jako chybu měření, že prostě někdo si to splet a jako omylem prostě potrestal toho, kdo dal hodně. Ale ono to ve skutečnosti spíš vypadá tak, že tady ti vychcánkové chtějí nějakým způsobem zmenšit ten relativní rozdíl mezi sebou a těma kooperativníma jedincema, aby tolik nevyčnívali z toho průměru a nebyli tolik trestaný. Oni prostě jako trestají tu přílišnou nadšenou spolupráci a snaží se držet tu populaci v nějakých rozumných mezích. Já vám dám asi 10 minut přestávku a pak se k tomu vrátíme, protože já se potřebuji napít. Jo. Tak za 10 minut budeme pokračovat. Ještě jedna věc, kterou jsem neřekla, k výskytu zlovolného chování v lidské populaci. A je to věc, která je poměrně aktuální a o které se teďka hodně mluví, třeba v souvislosti s uprchlíky. Tak já řeknu něco, co bude vyznívat jakoby špatně, ale potom se zase vás uklidním. Jo. Tak dříve se spekulovalo o tom, že tady to šíření třeba různých patogenů do těch dalších
populací by se mohlo vyskytovat i v lidské populaci a právě migranti, že by sebou mohli nosit nemoci, které nakazí tu původní populaci, která žije v těch místech, kam se šíří, a oni by tam vlastně tím způsobem získali nějakou tu relativní výhodu a pomohlo by jim to vlastně kolonizovat ty příslušné oblasti. Dříve to tak možná fungovat mohlo, dneska v souvislosti s migrační vlnou už se i hygienici nechali slyšet, že tohle to příliš nehrozí, že uprchlíci, kteří k nám jdou, jsou převážně z oblastí, kde se očkuje, kde zas tak velký výskyt nemocí není, a pokud, tak jsou to nemoci šířené vektory, které jsou endemitní pro ty dané oblasti a nemůžou se vlastně sem přenést. Jako nedojde k tomu, že když nám sem přijdou imigranti z Afriky, tak nám sem sebou přinesou spavou nemoc, protože ta se prostě šíří jenom prostřednictvím glosín neboli mouch CC a ty nemůžou žít nikde jinde než v glosínovém pásmu, kde je dostatečně teplo. Takže teoreticky by to mohlo být tak, že vlastně nám sem teďka jdou tady ty zlovolní kolonizátoři šířit nemoci a snižovat naše fitness, ale ve skutečnosti, jak máme ověřeno, tak tomu tak není. Můžeme se podívat na kompetence behaviorálních strategií. Protože vlastně strategie, čili nějaké postupy, kterými bude organismus jednat, má většina organismů. Mají je dokonce i rostliny, protože třeba v situaci, kdy se setkají dva kořeny rostlin, tak ta rostlina nějakým způsobem zareaguje, buď stáhne ty svoje kořeny, namíří se na jinou stranu, nebo se bude naopak snažit prorůst tím kořenovým systémem té druhé rostliny. Proč je tady ten obrázek, protože ten typická strategie nebo smíšná strategie je třeba kontra hrdlička, se v angličtině taky řekne to play chicken. Zareagujete v souvislosti na blížící se nějaký problém. Co je to evolučně stabilní strategie, jste si pravděpodobně taky říkali v úvodním kurzu. Jde o strategii, která, když se v populaci namnoží, tak už ji žádná jiná strategie nedokáže vlastně zase vypudit a odstranit. Jak studujeme strategie, je to metodama teorie her, je to zase různými experimentálními podmínkami a pokusy. A strategie můžeme mít čisté, to znamená, ten organismus se vždycky za daných podmínek chová stejným způsobem. Pak můžeme mít strategie smíšené, to znamená, že nějakým způsobem mění to, jak bude na situaci reagovat, a může to měnit třeba náhodně. A pokud to není náhodně, ale je to v souvislosti s tím, jak se bude chovat ten jeho protivník, tak jsou to strategie kontextově podmíněné. Asi znáte hru jestřáb kontra hrdlička, kdy máte dva organismy, kteří, když se setkají, když jsou to ty hrdličky, tak pokud najdou nějakou potravu, tak se o ní rovnoměrně rozdělí. Pokud potkají jestřába, tak zdrhnou. Pokud se potkají dva jestřáby, tak se o potravu porvou. Každá ta strategie má své výhody a nevýhody. Pokud vás to zajímá blíž, a já vím, že už jste něco o tom slyšeli, takže já to nebudu dále rozvádět, ale pokud vás třeba tady to hodně zajímá, tak o tom napsal knihu Původnosti Metridly, což je vlastně žák Richarda Dawkinse, který se taky zabýval hodně chováním a právě i tady těma strategiema. Typický pokus nebo typický experiment, kde zkoumáme nějakým způsobem strategie, je problém vězňova dilematu. Máte proti sobě dva komplice, kteří se podíleli společně na nějakém hodně ošklivém zločinu. A teďka zkoušíte, jestli na sebe vzájemně nemáte dostatek důkazů k tomu, abyste mohli odsoudit za ten zločin. A zkoušíte, jestli to na sebe vzájemně prásknou. Nabízíte, že pokud vy vlastně zradíte toho svého komplice a on vás nezradí, on bude spolupracovat, tak dostanete jenom jeden rok, protože vy jste vlastně
prozradili to, co bylo potřeba k tomu, aby aspoň on šel na pořádně dlouhou dobu za mříže. Pokud zradíte a ten váš komplic taky zradí, tak se vlastně prásknete vzájemně a dopadnete poměrně špatně, ale ne úplně nejhůř, dostanete 5 let. Pokud vy spolupracujete, toho komplice neprásknete, ale on napráská vás, tak dopadnete nejhůř, jak to je možný. Dostanete 10 let. A pokud oba spolupracujete, tak ty kriminalisté na vás mají třeba nějaké aspoň jako menší delikty a pošlou vás za mříže na 3 roky. Otázkou je, jak byste se měli chovat v takovém případě. Pokud jde o jednorázovou událost, tak vám asi jako z toho snadno vyjde, že nejlepší je vždycky toho spoluhráče zradit. Protože ať už on bude spolupracovat nebo nebude, tak vy v každém tom případě na tom budete vždycky o něco líp. Nejlepší by samozřejmě bylo, kdybyste se jako navzájem podrželi a jako přečkali teda nějakou tu dobu, ale víte, že to se pravděpodobně nestane. Pokud ho zradíte, tak pokud on vlastně bude spolupracovat, tak vy ho zradíte a on bude spolupracovat a nezradí vás, tak na tom budete úplně nejlíp. Pokud ho zradíte a on vás zradí taky, tak na tom budete pořád líp, než kdyby vás on zradil, ale vy jste spolupracovali, to byste dostali těch 10 let. Proto je vždycky v tomhle případě nejvýhodnější toho druhého zradit. Na druhou stranu v přírodě se většinou takovéhle konflikty neřeší jednorázově, ale ty partnery herní vlastně budete potkávat poměrně často a musíte se chovat takovým způsobem, ani aby oni vás neměli jako chuť taky zradit v každém kroku. Ty jiné věci než ten rok je tam kvůli tomu, že někdy to věznivo dilema neprobíhá jako prostřednictvím té zrady a 10 let natvrdo, ale naopak se přidělou body za jako dobré chování nebo za dobrou spolupráci. Kromě vězniva dilematu máme ještě různé další problémy, které se řeší. Například vlčí dilema. Tam je odměna za vzájemnou spolupráci větší než za jednostrannou zradu. Ale většinou to stejně nedopadá dobře, protože v takovém případě máme většinou hráčů poměrně hodně. A některý z nich bude nakloněn nějakým způsobem zradit. Představte si experiment, který se skutečně jako v podobném gardu dělal, ale s trošku menšími tuším finančními obnosy, ale představte si, že sedí pohromadě třeba 100 lidí, každý má před sebou počítač a na tom počítači má tlačítko, které má může nebo nemusí zmáčknout. A podmínky hry jsou takové, že pokud budou úplně všichni v té místnosti spolupracovat a dokud se nevrátí experimentátor, tak nikdo z nich nezmačkne příslušné tlačítko, tak každý z nich si vydělá nějakou docela nezanedbatelnou sumu peněz. Třeba 200 korun. Ale, ne, oba, 500 korun. Ale pokud jeden zradí, pokud někdo zmáčkne to tlačítko dřív, než se vrátí experimentátor, tak on sám dostane 200 a nikdo jiný nedostane vůbec nic. Samozřejmě nejvýhodnější pro úplně všechny by bylo, aby všichni spolupracovali, počkali na ten úplný samý konec toho experimentu a každý jednotlivý z nich by si odnes 500. Jenomže pokud nějaké jako filuta zradí, tak vlastně ty ostatní si nedonesou vůbec nic. Neodnesou vůbec nic. No a jako riziko, že mezi 100 lidí máte někoho, kdo bude jako si chtít takhle přivydělat a všem ostatním se vysmát, je docela velký. Takže v podobných typech experimentů se většinou neptáme, zda se to stane a někdo ten čudlík zmáčkne, ale spíš jak rychlý to bude, že jo. Podobně jako příliš nespolupracujeme a nesázíme na ochotu ke spolupráci od ostatních v případě tragédie společných statků. Tomu se také říká občas tragédie společné pastviny. Pokud máte ve vesnici nějaký pozemek velký,
tak ho buď můžete rozparcelovat na jednotlivá políčka, každému farmáři dát malej kousek, ať si s ním hospodaří sám a nechává na něm pást ty svoje třeba ovce. A nebo můžete říct, že všichni farmáři budou zajisté jako rozumní a dají na tu společnou pastvu jenom určitý počet ovcí a společně pěkně budou spolupracovat a budou se tam pást. Jenomže, jak se ukázalo, když se to v reálu párkrát dělo, například na anglickém venkově, tak ti farmáři neuvažují jako tak, že když mají svoje vlastní políčko, tak vědí, že ho nemůžou vyčerpat. Že tam musí dát jenom určitý počet ovcí a jinak vlastně ta tráva, oni přijdou a ty ovce chcípnou. Pokud máte společnou pastvinu, tak si každý říká, no jo, bylo by rozumný to políčko příliš nepřetěžovat, dát tam jenom několik těch mých ovcí a pěkně je tam nechat, ať se udržuje vlastně ten systém. Jenomže soused, to je takovej neřád, ten tam těch ovcí dá určitě víc. Tak co já bych se šetřil, dám tam taky všechny své ovce. Že? A tímhle způsobem ty farmáři najednou jako vyženou všechny své ovce na to společné pole, za chvíli je po trávě a chcípnou všechny. Takže naše spoléhání se na ty ostatní, že budou spolupracovat, není příliš vysoké a je díky tomu tendence taky jako poměrně hodně švindlovat. No a protože jsme si řekli, že k těm dilematům většinou nedochází jednorázově, ale dochází k ním opakovaně, tak má smysl vyvíjet určité strategie, které nám řeknou, jak nejlépe fungovat při střetu s nějakým tím herním partnerem nebo protihráčem nebo jiným organismem. Jednoduchý způsob, jakým reagovat, může být samozřejmě jako vždycky být hodnej, nebo naopak vždycky být zlej, ale takové strategie jako většinou nefungují, to je právě třeba u těch jestřábů a hrdliček, který si prosím vás nepleťte jako s reálnýma jestřábama a hrdličkama. Tohle to bylo použitý, jakože ta holubička je symbol toho míru, ale ty holubice se ve skutečnosti umějí pěkně servat, takže není to úplně jako dobrý biologický příklad. Tak ale taková strategie není stabilní, protože když máte populaci, která je plná těch, kteří jsou hodní a vždycky přenechají tomu druhému tu potravu, tak jediný zlej na tom vždycky šíleně vydělá a strašně se mu zvětší fitness, protože tam přijde a dostane všechnu potravu od všech holubic, který potká. Pokud máte naopak jako populaci těch samých zlejch, který se furt rvou a pořád jako mají nějaký tržní rány a šrámy a umírají kvůli věčným soubojům, tak v okamžiku, kdy tam máte holubici, tak ona vlastně se nikdy nedostane do toho souboje. Občas si to žrádlo najde sama, žádný jestřáb jako ho nesebere, takže bude pořád prospívat a nebude mít problémy jako třeba se svým zdravotním stavem. Takže v každé té populaci, kde funguje jenom ta jedna strategie, se strašně snadno může namnožit ta druhá. Takže to není stabilní. Tak jaké strategie by mohly být stabilní? Taková hodně jednoduchá je třeba půjčka na oplátku, tit for tat. To znamená, když ten druhý spolupracuje, tak buď hodnej a spolupracuj taky, a když nespolupracuje, tak na něj budeme taky zlí a nebudeme s ním spolupracovat. Tohle se ukazovalo jako docela dobrá strategie, která má ovšem jednu zásadní nevýhodu. Oni existují turnaje počítačových vlastně nadšenců, kteří se snaží vymýšlet strategie a ty strategie hrajou v počítači proti sobě a snaží se jakoby vyhrát, dostat co nejvíc bodů. Tohle to právě ze začátku fungovalo, ta tit for tat byla docela úspěšná strategie. Potom ale můžete mít takovouhle strategii, ale je strašně náchylná na chybu. Problém je v tom, že pokud máte dva spoluhráče, kteří jsou celkem ochotní jako spolupracovat a ze začátku spolupracují, a potom ten jeden jako náhodně zradí, spíš se mu třeba jenom něco nepovedlo, nebo dojde ke špatnému přenosu toho signálu, ten druhý si myslí, že ten první zradil, ale ve skutečnosti to není pravda. No a co udělá? Ten druhý mě zradil, je to parchant, zradím ho já. Ten ho zradí zpátky a ten ho zradí zpátky. Najednou jste ve spirále, kdy se do konce hry už budou navzájem vždycky zrazovat. To není dobrý.
Takže je potřeba vymyslet nějakou trošku jako víc foolproof strategii. Tak si vymyslíme půjčku na oplátku s nějakým odpouštěním, velkorysou. Dejme tomu, že dva proti sobě hrajou, jeden zradí, tak řekneme, no tak jednou mu to promineme a jdeme dál. Tohle to už je o něco lepší strategie. Ale ukazuje se, že a samozřejmě existují potom půjčky na oplátku s jedním prominutím a se dvěma a se třema, to bylo vyvíjeno samozřejmě dál, ale ukazuje se, že existují i další strategie, které jsou poměrně jako přínosné, a to je třeba strategie Pavlov, která říká, že pokud jsi byl úspěšný, tak opakuj strategii z minulého kola a pokud ne, tak ji změň. Reální strategie nefungují úplně už jako v současné době pouze na tom, co se událo v minulém kole, ale nějakým způsobem integrují dohromady celý průběh té hry nebo minimálně několika kol, a tak to samozřejmě funguje i v té přírodě. Tohle je pokus, který se dělal v Německu, a byl to přesně jako pokus typu spolupráce, nespolupráce mezi naivními studenty biologie, kteří do té doby ještě nikdy o tady těch strategiích neslyšeli. A zkoušelo se, jak budou spolupracovat, pokud v předchozím probíhala hra a teďka byla situace, kdy v předchozím kole prostě ten spoluhráč zradil. A experimentátoři sledovali, jak bude ten protihráč reagovat. A ukázalo se, že studenti biologie, ale potažmo jako celá lidská populace, se dělí na takové dvě hlavní skupiny. Ta jedna je ochotná nějakým způsobem prominout tu jednorázovou zradu a v dalším kole spolupracovat, to je ten sloupeček úplně vlevo. A druhá skupina, která je ochotná jako spíš jako to okamžitě vrátit, takže zradí. A vypadá to, že se lidi skutečně dělají na jedince, kteří se drží strategie půjčka za oplátku s odpouštěním a strategie Pavlov, a chovají se tak ve většině případů, na který vlastně narazejí v těchhle z těch experimentech. V rámci různých živočišných druhů existují samozřejmě strategie, kde se tady to plánování projevuje. Docela známý jsou pokusy s rybičkama, kdy tady ten experimentátor jménem Milinský zkoušel, jestli dvě rybičky spolupracují na zahnání nějakého predátora. A dělal to velice chytrým způsobem, protože nenechával spolupracovat dvě rybičky, ale té rybičce nastavil zrcadlový obraz sebe sama, takže ona viděla, jako, že ten, pokud bylo to zrcadlo jako správným způsobem nastaveno, tak ona viděla, že i ta druhá rybička běží proti, nebo plave proti tomu predátorovi. Pokud jste ale to zrcadlo jako trošku pootočili, tak to vypadalo, že buď ta druhá rybička jako víc hraje vepředu a jako fakt jde po tom predátorovi, nebo to naopak vypadalo, že zaostává vzadu a vlastně švindluje. A ukázalo se, že i tady ty rybičky, co jsou koliušky, tak dokážou jako ocenit nebo neocenit zradu nebo spolupráci toho potenciálního jako spolupracovníka, a fungovalo to přesně na principu půjčka za oplátku. Prostě pokud ty jsi se mnou spolupracoval jednou, tak já s tebou budu spolupracovat příště, pokud ne, tak s tebou spolupracovat nebudu. Byl to velice hezký experiment právě, že nepotřeboval jako víc těch jedinců, ale stačilo jim to zrcadlo. Koliuška není příliš chytré zvěřátko. Zajímavý je, ale že u některých živočišných druhů se vyskytují jako takový programový čítři, který jako vždycky nějakým způsobem se ulejvají. A někdy to může mít i docela jako zajímavý smysl. U rypošů, což jsou vlastně savci, o kterých jste už nejspíš slyšeli, je to organismus, který je asi nejblíž eusocialitě, co vůbec jako u savců nebo vůbec mimo hmyzí kolonie máme, mimo sociální hmyz. A tyhle rypoši, ty mají vlastně kolonie, kde se rozmnožuje jenom několik málo jedinců, a většina ostatních jsou pracovníci, kteří vlastně se starají o údržbu té kolonie a získávání žrádla. No a ukázalo se, že v každé téhle kolonii existuje několik jedinců, kteří se jakoby flákají.
hodně žerou, málo pracují, 95% činnosti v tom hnízdě zastávají vlastně ty ostatní pracovníci. A teďka, jako proč se jim nějakým způsobem ta kolonie jako nepomstí, nebo jaký mají smysl tady ty dělníci, kteří vlastně nic nedělají, ono jim to jakoby nepřináší zas tak jako velký výhody, protože oni se nemůžou místo toho, aby třeba se starali o kolonii množit, že jo? Protože ty hlavní, ty dominantní organismy udržou ten zbytek té kolonie jako bez reprodukčního cyklu, takže proč se jako flákají? No a proč je ty ostatní jako se nějakým způsobem nepomstí? Když to vykládá Robert Sapolský, neurobiolog ve svém kurzu behaviorální ekologie, tak to zní velice vtipně, protože on prohlásil, že tohle to jsou jedinci, kteří se uplatňují v době dešťů, protože jak jsou jako velký a tlustý, tak když přijde potopa, tak oni strčejí svůj velký zadeček do díry a ucpou to a ochrání kolonii před deštěm. Tohle vysvětlení se mi moc líbilo, ale asi to tak není. Našla jsem skutečný studie, který říkají v podstatě ano, tyhle jedinci se uplatňují právě jako po období dešťů, ale není to tak, že by zacpali přívod vody do kolonie, ale mají nahromaděný hodně energie a jsou odpočatý a dokážou strašně rychle budovat nový tunely a šířit vlastně tu kolonii do jiných oblastí a vůbec zajišťovat jako tu disperzi v tom ve větší oblasti. A právě v době po období dešťů se aktivita těch normálních pracovníků, těch normálních dělníků nijak nemění. Ta aktivita je stejná, ale tady u těch najednou začnou šíleně moc pracovat a šíleně hloubit tunely a šířit tu kolonii dál. Takže se zdá, že i v rámci takhle eusociální kolonie nebo eusociálních zvířat můžeme mít jako dělníky, který pracují jenom někdy a neznamená to, že se jako nutně flákají. Jaká je role emocí v řízení chování? Proč bychom vlastně vůbec měli mít nějakým způsobem emoce? Si tady říkáme, jak vlastně ty organismy zvažují, jakým způsobem je dobrý jako jednat, jestli máme utíct, jestli máme spolupracovat, jestli máme toho druhého zmlátit. Ale jako představa, že nějaká ta krysa jako sedí na bobečku a dlouze přemítá, jestli jako teď je to vhodná jako příležitost ke spolupráci, jestli má dostatečný počet společných genů s tím svým protivníkem, aby ho jako ušetřila, nebo jestli ho má zmlátit, tak to asi těžko, že jo. My reagujeme a organismy reagují na základě okamžitých pocitů, na základě toho, co se jako jim v té chvíli zdá nejlepší, takže nerozhoduje ta biologická zdatnost a nějaký přesný počty, ale to, jak se nám zdá, že se máme v té chvíli chovat. Je to občas proximátní příčina altruistického chování. Je to často zneužívaný třeba jinýma organismama, samozřejmě jako když se staráme o malou roztomilou kočičku, tak to není proto, že bychom si spočítali, že má hodně velký procento genů společných s náma a je teda dobrý zachovat, ale prostě je hezká a milá. My máme pocit, že jako je dobrý nakrmit a pohladit. Zrovna tak, pokud jako měříte třeba reakce systému lidí při experimentálních hrách, když třeba trestají nebo naopak dávají do toho společného banku nějaký peníze, tak oni se nerozhodují tak, že by jako počítali, že tady ten dal přesně o 5% méně, než by měl, tak ho jako potrestáme. Ale většinou vidíte, že jako když tam někdo dá fakt málo, tak teďka ty ostatní jako zrudnou. Ten parchant nám nic nedal, že jo, a trestáme na základě toho, že nás to naštve. Je to, ukazuje se to v experimentech, že lidi typicky jako mají určitý smysl pro fair play a pokud máte třeba situaci, to je hra, který se říká ultimátum, máte dva lidi, nebo diktátor, takhle, máte dva lidi, jeden dostane od experimentátora nějaký balík peněz, třeba 500. A jeho úkolem je rozdělit se s dalším náhodným člověkem, který tam s ním sedí. Je to někdo neznámý, není to jako třeba jeho manželka nebo tak. A má mu předat určitou část tady té sumy a ten zbytek si nechat. Ví, že nikdy znova se v podobném experimentu s danou osobou nesetká.
nesetká se s ní ani běžně v životě, není to někdo, kdo mu jako dá za rohem přes ústa. Většinou se to dělá anonymně. Ale může se rozdělit o tu částku, kterou dostal. Může si nechat libovolnou část, třeba celou 500 a tomu druhému nedat vůbec nic. Může se rozdělit férově 250-250, může dát tomu druhému nějakých 20 korun, aby se neřeklo. Samozřejmě ten druhý člověk má šanci se nějakým způsobem pomstit. On neovlivní to, jakým způsobem, kolik dostane z těch financí, ale může to odmítnout. Pokud mu to přijde nespravedlivý, tak může říct, já to nechci. A v takovém případě ani jeden z nich nedostane vůbec nic. No a jak je teda dobrý se chovat? Z hlediska čistí jako racionality, pokud jste ten, který dostal peníze k přerozdělení, tak je dobrý si nechat co nejvíc, ale tomu druhému dát něco maličko, aby jako neměl důvod to odmítnout, protože pak byste nedostal nic. Z hlediska toho příjemce by čistě racionálně mělo být jako nejlepší si nechat cokoliv, co dostanete. I kdyby to byla jedna koruna, tak furt jste o jednu korunu bohatší, než jste byli předtím. Běžně v těchto experimentech to vypadá tak, že pokud tomu druhému nedáte aspoň jako trošku rozumnou částku, tak máte smůlu. On si to prostě neveme a odcházíte oba s prázdnou. To není racionální chování, že jo? I kdybyste dostali, já nevím, 5, tak máte na žvejkačku, že jo? Tak jako proč si nevzít 5, když ten druhý dostane 495, to nám v podstatě nevadí, že jo? Vadí, máme vztek a jako ne, nedostaneš nic, jsi nespravedlivý. Zajímavé je, že tohle co třeba příliš nefunguje u šimpanzů. Když uděláte podobný experiment u šimpanzů, jsou na to takové jako důmyslné klece, kdy jeden šimpanz může přerozdělit nějaký množství rozinek nebo oříšků, dát tomu druhému jako kus a ten si to buď přitáhne, nebo to jako odmítne. Šimpanzi odmítnou, pokud nedostanou nic, ale pokud dostanou aspoň jednu rozinku, tak jsou za ní vděční a tomu druhému to taky přejou. Ale my skutečně nejednáme na základě výpočtů. 5 korun lepších než nic. A na základě toho, že máme smysl pro ten nějaký fair play, nedal si, nazdar. Má to samozřejmě tu výhodu, že takovéhle rozhodování je mnohem rychlejší. Ve většině případů v přírodě, když jste tváří v tvář nějaký nebezpečný situaci nebo tak, tak nemáte čas příliš dlouho uvažovat a dáte prostě na to, jak se v té chvíli cítíte. Tohle je v podstatě to, co jsem říkala už, když jsme tam měli to trestání u těch Japonců. Je to velice podobný příklad, je to jenom tak, že pokud máte hru bez trestání, když přerozdělujete ty peníze do toho společného banku, tak vám postupně jako klesají ty výnosy, ty vklady, až nakonec jako s dostatečným počtem kol to klesne úplně na nulu. Zatímco jako když tam máte tresty, tak se to udrží na nějaký úrovni, nebo to dokonce stoupá. Záleží na tom, který ty hry necháte hrát jako první, protože pokud na začátku trestáte, tak už je udržená určitá úroveň kooperace a potom bez těch trestů to bude klesat, ale bude to klesat jako z vyšší příčky. Takže třeba během těch 6 kol budete mít dostatečný počet pořád jako toho přerozdělování do toho banku, když to uděláte naopak, tak ne. Problém s tady těma emocema a s takovým tím instinktivním chováním je v tom, že třeba v případě lidské společnosti je někdy jako ta evoluce nedokáže úplně držet krok s tím naším vývojem. Takže věci, které jako máme radost, které nás těší, tak nejsou vždycky jako úplně tím nejlepším, co můžeme dělat. Typický příklad je potravní chování. V přírodě, dokud jsme žili někde na savaně nebo jako mimo lidské osídlení, tak bylo výhodné mít rádi nějakou hodně kalorickou potravu, která nás dokázala udržet naživu. Takže sladké věci typu ovoce, tučné věci jako pěkný masíčko, to bylo to, co jakoby nám zvedalo tu náladu a co jsme instinktivně jako potom prahli. V dnešní době, kdy si můžeme kdykoliv vzít bonbony v supermarketu, samozřejmě není úplně nejlepší strategie. Otázkou je, jakým způsobem vlastně je náš altruismus nějakým způsobem
teda něco jako pozitivního na základě svobodný vůle, kdy jsme jako hodný, protože prostě je dobrý být hodný a nemáme v tom žádný další motivace, ani třeba biologicky daný. Zdá se, že třeba je velice důležitý, jaký má kdo reputaci. Proto třeba na charitu můžou lidi dávat peníze nikoliv proto, že je to správný, ale proto, že se tím šplnou ostatních a ty jim potom jako s větší důvěrou budou třeba nějakým způsobem svěřovat své peníze. Typicky reklama docela se osvědčuje jako v rámci reklamních tahů, když nějaký koncern dá peníze na nějakou prospěšnou věc, že jo, potom mnohem raději budeme u nich nakupovat než u někoho jiného. Takže je velká otázka, jestli u člověka existuje skutečný altruismus. Pan profesor Flegger tohle vždycky jako komentuje velice optimisticky, že podle něj určitě ano. Já se přiznám, že jsem se ještě nerozhodla. Tady je vidět pokus, jakým způsobem právě ta reputace nějakým způsobem pomáhá udržovat kooperaci během her. Máte dva typy hry. Jeden z nich je reciproční altruismus, kde si navzájem můžete přerozdělovat nějaký balík peněz. Nevíte, od kterého spoluhráče to jako přesně je, ty peníze, takže se nemůžete pomstít jako cíleně, ale víte, že v té skupině jsou lidi, kteří jako jsou buď hodní nebo nejsou. Pak máte druhou hru, to je to typické přerozdělování vlastně v rámci toho obecného blaha. Pokud střídáte tady ty dvě hry, pokud někdy jako můžete být na druhého hodný a dát mu peníze a on je zase třeba na vás hodný a střídáte to z koli toho obecného blaha, to je ta horní křivka taková nahoru dolů, tak se udržuje poměrně výrazná kooperace. Pokud začínáte šesti hrama toho obecného blaha, kdy ještě nevíte, jestli tam jsou jako dostatečně hodní jedinci s dostatečnou reputací, tak klesá ta ochota ke spolupráci úplně stejně jako v těch normálních pokusech, co už jsme tady měli. Potom dáte právě ty hry na ten reciproční altruismus, najednou se to zvedne. A pak máte konečných několik kol veřejného blaha, kdy ty hráči vědí, že už jako bude konec, že už je nic dalšího nečeká, nebudou mít šanci, jako aby ty, na kterých byli hodný, jim to vrátili. A zase ta ochota k té spolupráci velice rychle klesá. Takže co je tak jako taková ta takeaway message? Chování je nejplastičtější součást fenotypu. Je to něco, co dokáže reagovat na aktuální situaci, i když se s tím daný organismus ještě nikdy nesetkal. Evoluce vytvořila nějakým způsobem mechanismy, které nám umožňují řídit chování od fixního vzorce chování přes různé mechanismy řízení chování prostřednictvím mechanismu slasti a strasti a vytváření zástupných symbolů až po vznik vědomí u nejvyšších organismů. Chování může výrazně urychlit evoluci znaků. Není to tak jako u těch žiraf, ale jsou to ty dva efekty, Baldwinův efekt a genetická asimilace, kdy chování buď umožní rozšíření nově vzniklých mutací, anebo už samo zvýrazní existující variabilitu, která už v té populaci je. Běžně rozlišujeme typy chování podle toho, jaký přínos mají pro svého nositele a pro ty ostatní. Na sobecké, kde je přínosné jenom pro toho nositele a škodí těm ostatním. Altruistické, kde je přínosné pro ty ostatní a škodí tomu nositeli. Zlovolné, to je to, které škodí úplně každému, jenom těm ostatním víc. A recipročně altruistické, kdy si vlastně pomáháme nějakým způsobem navzájem. To je něco, co jsem tam nezmínila úplně. Kde pozorujeme nejvíc jako třeba reciproční chování je třeba u Vampire Bats, u upírů, který se živějí krví hospodářských zvířat nebo zvířat, která potkají. On let je docela hodně energeticky náročná činnost. A pokud ten upírek jako několik nocí za sebou nenajde žádný to zvíře, ze kterého by se napil,
tak už nebude mít šanci znova vyletět a zemře. A právě u těchto upírků se jako vyvinula mechanismus, kdy se navzájem krmějí, prostě když má někdo štěstí a najde potravu, tak potom, když se vrátí do té kolonie, tak dokáže vyvrhnout část té krve, kterou našel, a nakrmit ty, kteří to štěstí neměli. Pokud někdo podvádí, tak ho příště nenakrmějí ty ostatní. Je to tak dokonce u krmení mláďat, tady u některých těch upírů, kdy samice, které najdou hodně krve, tak si ji skovají v nějakých vacích a přinesou ji do kolonie a tam krmějí mláďata, který potkají nejenom ty svoje, ale i nějaký další. Experimentátoři jsou oškliví, takže si dělali pokusy s upírkama, odchytili si tady ty matky a naplnili jim tady ty schromaždiště té krve vzduchem. Jo, oni tam reálně neměli krev, ale vypadali jako, že jsou strašně nažraný, že měli hrozný štěstí. Ale nekrmili ty ostatní. Neměli čím. No a ty ostatní, to, jako ty další matky v té kolonii, to hrozně naštvalo, že jako tady ty potvory si dovolují šidit ty jejich mláďata, a když potom jako ty mláďata měli hlad, tak mláďata tady těch matek vlastně nedostali pořádně nažrat. Takže stačí, jako když si ty ostatní upíři myslejí, že jako někdo podvádí, byť to není pravda, a budou podle toho vlastně to vracet nejen jemu, ale i jeho potomkům. Kompetici behaviorálních strategií studuje teorie her. Máme různé strategie, které můžeme využívat, nejen jako sledovat v přírodě, ale taky mezi sebe, taky je nechat vzájemně jako soutěžit v počítačových turnajích a na základě toho hledat, jako které strategie se teda vyplácí nejvíc. A v řízení chování hrají často rozhodující úlohu emoce. Je to proto, že nemáme čas vždycky vyhodnocovat plusy a mínusy dané strategie, ale potřebujeme jednat rychle. A ta evoluce už nás nějakým způsobem předpřipravila, aby jsme věděli, jak by asi bylo vhodné v dané situaci reagovat. Což je pro dnešek ode mě úplně všechno. Skončila jsem o něco dřív, ale myslím, že vám to nebude vadit. Pokud budete mít nějaké dotazy, tak se na mě obraťte, sedím ve vedlejší kanceláři od pana profesora Flégra, takže stačí klepnout tam, anebo nás najdete na pokusných králících, o kterých vám pan profesor jistě už nejednou řekl. Takže díky a příští týden tady bude Honza Tomán a bude povídat o extinkcích.